V dalekém, hustém lese, kde stromy šuměly tajemstvími a každý list měl svůj příběh, žil malý medvídek jménem Kubík. Jeho sest měla hezkou hnědou barvu jako med, oči jako 2 jiskřící hvězdy a srdce měl plné odvahy. Kubík chtěl prožít dobrodružství a najít kámen přání. Vzal si malý batůžek, kde měl několik medových sušenek. První den jeho cesty byl krásný. Slunce svítilo, ptáci zpívali a cesta byla jasná a přehledná. Kubík si myslel, že to bude snadné, ale netušil, jak těžká a dlouhá cesta ho čeká. Medvídek se dostal do nejtemnější části lesa. A tam, na starém dubu, seděla sova. Kde mohu najít kámen přání? Zeptal se Kubík. Sova odpověděla. Kdo chce najít kámen přání, musí putovat přes řeky, přejít kopce a za obrovským vodopádem je jeskyně, kde se nachází kámen přání. Cesta ho zavedla k potoku, který se leskl v ranním slunci. Kubík se na chvíli zastavil, pozoroval jeho průzračnou vodu a pak se rozhodl ho překročit. Když se dostal na druhou stranu, cítil se jako malý dobrodruh. Když se Kubík blížil k horám, cítil, jak se vzduch stává chladnějším a čerstvějším. Lesní cesty ustoupily strmým horským stezkám a zelený les byl nahrazen skalnatými svahy a útesy. Kubík se zastavil a obdivoval krásu hor, které se vypínaly vysoko nad ním, s vrcholky skrytými v oblacích. Cesta ho zavedla přes skalnaté rokle a strmé útesy, šplhal po skalách, které se tyčily jako strážci lesa, ale Kubík byl odvážný a nezalekl se. Ačkoliv cesta byla náročná a plná nečekaných překážek, Kubíkova zvědavost byla silnější než strach. Putování skrz hory nebylo snadné. Cítil, jak se vzduch stává chladnějším a čerstvějším a jak se pod jeho tlapkami mění povrch cesty. Obklopovaly ho vysoké hory, které se tyčily do nebe a vzbuzovaly v něm pocit úžasu. Během své cesty potkal Kubík různá horská zvířata. Slyšel píseň horských ptáků, která ozvěnou zněla v údolích. Jednou dokonce zahlédl orla, jak krouží vysoko nad ním, což v něm vyvolalo pocit obdivu a úžasu. Kubík se zastavoval, aby obdivoval nádherné výhledy, které se mu naskýtaly. Horské vrcholy se tyčily vysoko nad ním a v dálce mohl vidět zelené údolí a lesy, které se rozprostíraly pod ním. Po náročném dni si Kubík našel klidné místo, kde si sedl a posvačil své oblíbené sušenky z medu. Posilněný a odpočatý si sedl na kámen a chvíli přemýšlel o svém dobrodružství, než pokračoval v cestě. Potom, co se nasvačil, se rozhodl sestoupit z hor. Pečlivě si vybral stezku, kterou považoval za nejbezpečnější. Věděl, že sestup bude náročnější než výstup. Občas se zastavil a zkoumal, kudy by mohl pokračovat. Když Kubík objevil nádherný vodopád, zůstal stát v úžasu. Voda padala z velké výšky a třpytila se ve slunečních paprscích. Kubík se nemohl nabažit pohledu na tento div přírody a na chvíli zapomněl na čas. Ale večer se blížil a tak musel najít místo na přespání. Kubík se vydal dál a brzy objevil tajemnou jeskyni. Vstoupil do ní a prozkoumal její temné zákoutí. V nejhlubším koutě našel kámen přání, který zářil tajemným světlem. Kubík si ho vzal, přičemž cítil, že tento kámen je něčím zvláštní. Když medvídek Kubík opustil jeskyni s kamenem přání v tlapce, nečekal, že se počasí tak rychle změní. Slunce, které ho doprovázelo celý den, se skrylo za tmavé mraky a les se ponořil do šera. První kapky deště začaly padat, zpočátku jemně, ale brzy se změnily v prudký liják. Z nebe začaly šlehat první blesky, doprovázené hřměním. Srdce bušilo medvídkovi strachem. Snažil se najít nějaký úkryt, ale voda mu stékala do očí a každý krok byl obtížnější než ten předchozí. Lesní cesty se proměnily v blátivé proudy. Kubíkovi začala být velká zima. Nakonec se mu to podařilo a v dáli uviděl malý domeček.
Byl to domeček jezevce Oldřicha, který Kubíka přátelsky přivítal a poskytl mu útočiště před bouří. Kubík přenocoval u jezevce Oldřicha. Ráno se vydal zpět na cestu domů. Jezevec Oldřich Kubíkovi navrhl, že se může kdykoliv vrátit na návštěvu. Kubík slíbil, že přijde spolu se svými přáteli. Jezevec mu na rozloučenou zamával a Kubík upaloval domů. S kamenem přání v tlapce a srdcem plným vzpomínek na dobrodružství se Kubík vracel domů, kde na něj čekali jeho přátelé. Už se těšil, až jim ukáže kámen přání a bude jim vyprávět o svých úžasných zážitcích.